Welcome to Le Castellet as we return from across the Atlantic for the 2018 French Grand Prix. The last time Formula One cars raced at the Circuit Paul Ricard, Alain Prost took Ferrari's 100th Grand Prix victory and the 42nd of his own illustrious career. That was 28 years ago, when half of the drivers on the grid today had yet to be born. And how, I wonder, will that legacy continue in the modern era? We have 15 corners here at the Circuit Paul Ricard, 6 to the left and 9 to the right. The rain is coming down and making for a slippery racing surface, but luckily there is plenty of runoff available, and hopefully we'll be able to avoid bringing out a safety car during today's Grand Prix. Anthony Davidson is alongside me as usual for the race today. Now I want to ask you about Daniel Ricciardo. Looks like they've got a tough race in store today as grid penalties from changing power unit components has forced them further down the field. Everyone has to deal with penalties or reliability issues from time to time throughout their career. You just have to suck up the pain and get on with the job at hand. Today isn't about performing a miracle to put the car back where it should be. It's about effective damage limitation. Well then, after an exciting qualifying session yesterday, let's take a look at how the cars line up. Sebastian Vettel will start on pole. Fantastic qualifying from the multiple world champion. And Max Verstappen lines up alongside. Looking down the rest of the grid, we have a Ferrari, Hülkenberg, Sergio Perez, and Sainz, Grosjean, Ocon, Alonso, and Stoffel van Dorn, Leclerc, Ericsson, Daniel Ricciardo, and Bottas, Gasly, Magnussen, Lance Stroll and Sergei Sorokin. Hartley and Lewis Hamilton rounds off the grid. Now it's almost time to lights out, so let's go down to the track. We've qualified a bit where we expected to be, so try a dneska vás vítám u 8. závodu, 6. sezóny mé kariéry. Sami musíte vidět, what a person. A měl by počet pokrý závod, ale tady jsme je špatný odpěch. Propazíte na šité místo pro můj rival Nico Hülkenberg. To Mistral. Každopádně je to, že si takhle odjížděl první místo před Verstappenem. A na to si myslí Nico Hülkenberg s Renaultem. Takže teď si se chcete na zbytek závodu, jak mě jaký Jack. Ale i v kontaktu se vlastním se Nika Hülkenberga, kterému se to auto tak uzavonilo teďka. Tak je teďka nejvyšší kolo, 21.23, což je easy, až to bylo 1.43. Na 43, pardon. Se mi tři odtrhli dvojice Renaultu, s těmi čtvrtému Niku Hülkenbergovi a teď aktuálně pátému Carlosu Sainzovi.
tréninky se odjeli na chvíli až kvalifikaci byla půjku s mlakem, že jsme museli jet kvalifikaci na plně mokrých pneumatikách. Ale já mu to bylo nejtěžší kolo, jednak to bylo 88. No a ujíždí Hulkenbergovi o půl vteřiny, jak mi hlásí Jack. Ještě ne, Jeffe, ještě ne. Ještě se nebudu nikam tačit. Jsem byl pod vteřinu do udeřeční zóny, ale protože prší, tak. A pozor, zrovna takhle ti končí, je to ani safety car. Ty vole, já jsem debil. Ty vole, já chtěl přeplout na chulosti z paliva. Hele, je to tečka. Tak odstupuje ze závodu prvního místa. Reduce speed and maintain a positive delta. Drop your speed, our delta is too low and we risk a penalty. Slow your pace immediately. Sebastian stopped. His race is over. VSC ending. We're going green. Maintain positive delta until the green flags. Tak. Opět jezdíme zase naplno. Check your MFD for a new strategy option. Tak jo, dobře, risknu to, já to risknu a nezajedu do boxů. Protože ty pneumatiky ještě nejsou tak poškozené. Budete jenom tu Nikola Hülkenberga a Carlose Sainze. A tam se rozpojížel chvíli pomalu a Verstappen toho využil a ujel mi. To znamená výhodu pro mě v šampionátu.
Ale taky to Pérez, který byl na třetím místě, takže to je taky stále je pohár jezdců, aktuálně by měl být na místě pátém nebo sedmém. Ještě se tím mají mezi sebou jenom ze suhlásu. Myslíte, že mohl se nebo domů dožán. Víte mě, že hlásu na šesté místě. To zatím nevíme. Ale hlou to věku, víte s ním za mnou. Někteří jezdci si zajedou do boxů, já asi zahra tvoje maximum na 32, 430. A Hulkenberg má velkou rychlost. Ty tady ale! Ty vole. Tak Hulkenberg si na mě tady zautočil, měl lepší rychlost. Totálně zmrzel. A najednou mám svého druhého německého rivala za sebou. Který mě tady předjíždí venkem. Otázka. Verstappen zajel do boxu. A jede tam také Nico Hülkenberg. Kevin Magnussen tam také zajede, tam Fernando Alonso. Takže má svůj dvěky kráva ten Jacko Pérez, Ricciardo. Ty zajel nejrychlejší kolo závodu. Vidíme, jak jsou na to moje pneumatiky. Dobré, dobré. Teď se hlavně vyvarovat kmitů. Dokud teďka vysadím ty klimatiky. Vidíte zvyky množství vody. To nebude hlavní setrvat až do chvíle. Ten jde do boxu.
A obě faktově zůstávají na trati, jak se to pes, tak ještě to noko. Na trati zůstává také dvojice Zaublu, Charles Leclerc a Marcus Ericsson. Je tam teď Daniel Ricciardo. Je to Toro Rosso, pak je tam A, Romana Grosjeana. Pando také zajel. Zůstává, on taky zůstává a pevna, jak si říkal, že užívá teďka jeho pitstreamu a zatím jde na plný místo. Já se to na brzdy Čekovi vrátil. Takže oba ty pasivně zájemně zdrželi, možná že jako to týmové reži mezi Okonem a Perezem a Okon je teď na druhém místě. Žádné varování, takže se se vrátí docela v pohodě. A nezískal jsem žádnou výhodu. Desáté kolo ze 13. Náskok 1,6 sekundy na druhého Estebana Okona, kterého Pérez zase dojel. Verstappen dneska zajel nejrychlejší kolo závodu. A pořád druhým a to je nejrychlejší čas pro něco, kterou Ricciardo teďka zajel nejrychlejší kolo závodu.
a Vojtěch si vlastně měl už těsně za mnou. No, můžu to znamená těsně, ale i do vteřiny. Takže se skutečně vyplatilo. Takže až do konce závodu, ale ještě nepředvíhejme. Ale jak to tím strategie mě roztrhalo. Jeden Williams už má problém. Počkej, který Williams jede pomalu? Sergej Sirotkin defekt! Levé přední pneumatiky. A toho fanda spadáš na úplně poslední místo. Prvěž mám těsně za sebou. Hele, nechci si zase vybourat mužovky. Zase se je opět těsně u sebe. Ale třeba na to má zase lepší rychlost. A teď na chvíli vedek. Jsem tady zavřel, ale já tady využívám teď skolinky a jdu před Estebana Ocona. Nice work, that brings you up a place. Caution, caution. Ale teď tady pozor, tady bychom měli mít pomalujícího Sergeje Sirotkina, ano! Force India se zdrželi za Sirotkinem. Okay, clear. No, zaváhání ho znovu můžu se Verstappen, aby se dotáhl na Zaubry. No a mě Sirotkin určitě pomohl, protože už má tří přežitový nástup na Estebana Ocona. Myslím, že i Perez by mohl určitě mi to pomoct a být blíže bodově s Keplem. Zatím tam nebudeme vědět, kdo by byl druhý, jestli Vettel nebo Perez. No, jsem si nakonec zajíždí přes ten poslední kole do boxu. Proč jsem přidal to své, protože on už má jedno kolo ztráty. Thank you.
to. Je to v poprvním kole. Tohle to už můžu skrýt. Takže do poslední zatáčky, projíždím poslední zatáčkou. Vyjíždím z poslední zatáčky a jedu si to 25 bodů, yes! Superb driving, that's the race win. Yes! Díky, Jeffe. Díky moc. So, další excelentní vítězství pro Ferrari. A je to velká náplast, že proti tomu, že Sebastian Vettel jako jediný nedojel do cíle a konzistence byla prostě pro mě klíčem, což asi lze vidět, ale hlavní bylo to, že se to rozdělilo startovní pole na tři čtvrtiny a jednu čtvrtinu. Byl jsem součástí té jedné čtvrtiny, která nezajela do boxu a vyplatilo se. A vedle mě oba jezdci Force India. Esteban na to druhý, Sergio Pérez třetí. A čtvrté, páté místo by měl patřit dvojici jezdcům z Zoubru. Leclerc, Ericsson. Také solidní bodový zisk pro ně. No a Force India by si mohla vylepšit umístění v poháru konstruktérů. Čtvrtý Marcus Ericsson, pátý Charles Leclerc. And now I'd like to ask you, šestý Max Verstappen. Who was your driver of the day? I'm going to go for Marcus Ericsson. He's clearly got a very delicate pět touch, close proximity do boxu. To our cars, and he's matured a lot over the past few seasons. Gwen Ocon, Perez, Ericsson, Leclerc. We saw a dip in form from the championship leaders today. Their lead has taken a significant blow. Another team that will be satisfied with this one is Sauber, whose good results moves them further up the championship. What a weekend! A uvidíme, jak moc si pročíme Force India, tedy jestli vůbec, tak aby to všechno pořadí. Šestý Max Verstappen, sedmý Carlos Sainz, osmý Nico Hülkenberg, devátý Romain Grosjean a Fernando Alonso bere jeden bod. Mimo body Daniel Ricciardo, Pierre Gasly, Kevin Magnussen, Valtteri Bottas, Lance Stroll, Brandon Hartley, Lewis Hamilton, Stoffel van Dorn. Tyhle ty všichni dojeli všech 13 kol. 19. Sergej Sirotkin kvůli defektu ztratil kolo a Sebastian Vettel jediný, kdo do cíle nedojel. No tady to vidíme, ano, Pérez je před Vettlem. Nahoru se posunuli jak Esteban Ocon, tak Charles Leclerc. Taky Carlos Sainz se polepšil. Ericsson se také polepšil. Jinak se teď můžeme podívat na pohár konstruktérů, ano. Aha, vlastně Force India už byla dávno druhá. Jenom teďka podskočila Red Bullu, kteří získali jenom 8 bodů díky šestému Maxi Verstappenovi. A Sauber se skutečně posunul před Toro Rosso. No a Mercedes a Williams už, ty už mají velkou ztrátu. No, neřekl bych, že to bylo zrovna lehké. It doesn't get much better than a win at this track, does it? Jsem si jistý, že tahle opět na sebe. Tohle bylo pro fanoušky, ale neudělal bych to bez mého týmu za mnou. Asi potěším opět aerodynamiku. Another podium. You must be getting used to it up there. Tak. Je to trochu předjutý, možná. You're surpassing all expectations. Can anything or anyone stop you? Myslím, že něco můžeme říct? Ne.
How do you feel the weather affected the outcome today? Samozřejmě další showmanship. Appreciate your time. Když to po mně chce Ferrari. Tak a tady. Poskakuji Fettlovi, ale taky Hülkenbergovi. A opět. Žádné volování. Neskrácená trať. Jenom jeden použitý flashback. 2167 vývojových bodů na mém konče. Taky se získal 40 bodů do šampionátu, já jich získal 50! Čili úplný maximum za ty dva závody. A opět vyklonit showmanshipu a kontrakt! Great work this weekend. It was fantastic to see you up on that podium. Here we can adjust the terms of our proposal. The more ambitiously we set our targets, the more willing the team will be to give us better perks. Druhé místo v kvalifikaci, na to bych si netroufil. But we need to be careful. If a proposed contract exceeds your value to the team, it will be rejected. And too many attempts will leave us stuck with the original offer. Jako bych asi tak... 7.9. A to asi... Nebo to ještě snížím. 8.6. místo. Protože pak budou následovat 4 závody. Rakousko, Velká Británie, Německo, Maďarsko. A vy, co mě sledujete, tak jsem v Británii nedokázal vůbec bodovat. Jsou těžka rychlejší pitstopy. A to je moc. They aren't coming round to that proposal. Let's try something else. Zkusím tohle. Jo, povedlo se. Tak. Ještě jsem ale se spolehlivostí neskončil. Pozor, tady, že bych... Opotřebení ISO 963 na mém konče. A otázka, investovat jsem do aerodynamiky, či nikoliv. Jestli jsem investoval nebo ne. Nebo ještě i tady do šasí klidně jsem mohl. Jestli jsem investoval na... aerodynamiku nebo ne, tak to se dozvíte v příštím dílu. Já... teďka ale děkuji, že jste se dívali a zatím nashledanou.